Druhý ročník chebských sportovních her, které připravilo město Cheb ve spolupráci s Asociací školních sportovních klubů, zahájil starosta Petr Navrátil. Čtvrtá a šestá základní škola jde na Lanové centrum a na Červený kříž, to víte, kde je. Sportovní areál na levém břehu Ohře v pátek 4. září patřil žákům třetích tříd všech chebských základních škol, kteří měli možnost změřit síly v různých atletických disciplínách nebo míčových dovednostech. A svobodná škola základní škola postaví na atletiku. Prosím vás, dávejte pozor, nepřecházejte. Zavřeme pusinky. Dobře, Barčo. Základní škola, kteří teď mají vybíjenou pro děvčata a pro chlapce fotbalový slalom. Takže pokud jak má být, takže přejeme hezký den. Výborně, takže. Tady pojďte, tady. Jdeme, dobře. Já zkoušám hory. Pohraju, pojď. Dobře. Hezky, Jevičku. A už pojď do cíle, pojď do cíle, do kroužku a už do cíle, pojď. Výborně. Yeah.
Nemáš na byto, jo? Baru! Dobrý. No, máš na byto. Honzo, proč jsme se tady dnes sešli? No Martine, když jsi mě oslovil, jestli si myslím, že je dobrý nápad uspořádat chebské sportovní hry pro žáky třetích tříd, a já jsem na to kejvnul samozřejmě a myslím si, že ty děti z těch třetích tříd jsou velmi chytlavé pro ten sport a že je dobré pro to něco uspořádat. Takže nakonec se tato akce povedla, chebské sportovní hry běží už druhým rokem a doufám, že poběží další. A já bych podotkl, že letos máme menší změnu, že akce je ve dvou dnech. První den v pátek se koná pouze pro třeťáky, ale druhý den pro širokou veřejnost, kdy se na této ploše setká minimálně 15 sportovních odvětví a budou lákat členy do svých řad. No, počasí nám vyšlo, doufejme, že zítra se sejde velké množství lidí. No já také doufám, že zítra přijdou chebáci, kteří nevědí, kam dát dítě na nějaký sportovní kroužek nebo sportovní oddíl, na jaký sport dělat. Myslím si, že ta myšlenka je velmi dobrá, běží i v nějakých ostatních městech a doufám, že tento model tady se osvědčí a že zůstane i pro příští roky. Chtěl bych pozvat všechny chebáky, ať se přijdou podívat, ať mají přehled o tom, jaké sportovní kluby v Chebu jsou a jak se taky budou tady prezentovat. No a na závěr mi nezbývá nic jiného, než poděkovat tak především Asociaci školních sportovních klubů, městu Cheb, dále máme sponzora Skaldo Skalná a Unii Chebská, Sportovní unii Chebská v programu Sportuj s námi. Kteří vlastně dětem dali dětem nějaké ceny tady, takže děti si i odnáší tady z tohoto dne nějaké drobné uponky i dary. Takže ať se nám daří i pro příští rok. Popřejme si štěstí, dobré počasí. Nazdar. Thank you.
Na sobotu byl pak připraven program pro veřejnost. Probíhal od 9 do 12 hodin. Ve sportovním areálu v Poohří se představily chebské sportovní kluby a oddíly. Všechny sporty si děti mohly samozřejmě vyzkoušet. V případě zájmu pak rodiče měli možnost je na vybraný sport rovnou i zapsat. Sportoviště bylo zároveň cílem Avon pochodu, který zde ve 12 hodin vyvrcholil vypuštěním růžových balonků. Mějte se krásně a za rok zase nashledanou.